Dámy a pánové, dovolili byste svým dětem, aby hráli tyhle ty hry? Ok, Fortnite, dámy a pánové, no, jako nebyl bych úplně spoko s tím, aby, vole, hrálo moje děcko Fortnite. Candy Crush, ty vole, no tak to mám asi úplně v píči, ale to hrajou seniori, ne? To hrajou 70-letý dětkové a babky, ne, vole? Ok, Minecraft, dámy a pánové, na tom jsem vyrůstal, takže to klidně bych mu povolil, dámy a pánové. Roblox, ty vole, no, Roblox, spíš ne, dámy a pánové, ty víš, to bych ho radši hodil do kontejneru, než, vole, aby musel hrát Roblox, vole. PUBG, ty vole, to jsem taky jednu dobu hrál, ty vole, asi s tím problém nemám, dámy a pánové. Pokémon Go, pičo, aspoň by šel ven, debil, ty vole, to jsem taky hrál, dámy a pánové, takže s tím nemám problém, vole, to by mohl hrát, vole. Klub Penguin, to vůbec nevím, co je za hru, kámo, ale řekněme, že dobrý. I když jsou to nějaký kluby, no dobrý, řekněme, že jo. League of Legends, dámy a pánové, ani omylem, vole, ani omylem to. Jestli bude moje děcko hrát League of Legends, píčo, půjde do hoven, kámo.